Kubalíka před brankou, ale byl to spíš fotbalový centr. Hlavičku, obrovská chyba, gol, Červenka! Nejproduktivnější hráč švýcarské ligy teď dostal dárek od soupeřů a využil ho. Hišier, Leffl, teď už mohl vystřelit a dává gol. Ta clona se Švýcarům povedla. Využitá přesilovka, čas 12.41. Korvi a Ambil to ještě stihl v poslední sekundě. Dostal přihrávku mezi naše hráče a prostřel Langhamra s celou na vyrážečku. Čas 20.59. Fiala a před brankou je Ambil a dává druhý gól dnes večer. Po Fialově přihrávce čas 38.37, Švýcarsko vede 3-1. No a Švýcaři to teď hodně otevřili a tady je možnost pro Kubalíka, je to gól! Dominik Kubalík, nový český rekord na mistrovství světa, 8. branka. V čase 52.14 dává českému týmu naději na vyrovnání. Po něm Dvořák, ale kotouč se odráží Rijatovi do cesty. A tady je obrovská šance a gól, který dává Richard úplně nepokrytý v našem obraném pásmu. Tak to je kudla dozad. Čas 55.40, Švýcarsko vede 4-2.